Hezký den, vážení přátelé. Navštívili jste web životbezhranic.cz poprvé? V tom případě připravit, pozor a nastart. Zjednodušte si orientaci na webu. Co zde vlastně můžete najít a jak vám můžeme pomoci? Vítejte na životbezhranic.cz, místo, kde vám pomůžeme dosáhnout vašeho osobního mistrovství. Naše poslání a proč životbezhranic.cz provozujeme a rozvíjíme. Ať už děláme cokoliv, vždy usilujeme o překročení prostřednosti, průměrnosti a status quo. Milujeme osobní rozvoj. A věříme v schopnost jedince dosáhnout osobní mistrovství a vytvořit plnohodnotný život bez hranic a omezení. Mistrovství život bez hranic uskutečňujeme skrze osobní rozvoj. Poskytujeme praktické, ověřené a na principech stojící vzdělávání, nástroje, osobní vedení, které vedou k osobní transformaci jedince. Jednoduše vám pomůžeme vydělat více peněz, získat svobodu a žít život, jaký skutečně chcete žít. Plnohodnotný život bez hranic. O čem celý web životbezhranic.cz vlastně je? Pracovali jsme usilovně na tom, aby byl kompletně o vás. Chceme vám pomoci k osobnímu mistrovství, protože věříme, že nám to pomůže naplnit naše poslání a vizi. Při sestavování webu, stejně jako psaní každého článku v blogu, který zde můžete číst, nebo e-booku či audio nahrávky, kterou si můžete stáhnout, přemýšlíme tedy o tom, jak bychom vám mohli pomoci zlepšit váš život a jak bychom vám pomohli překonat omezení nebo situaci, ve které se možná momentálně nacházíte. Všechen čas, který proto do webu investujeme, přemýšlíme nad tím, jak vám můžeme pomoci k vašemu lepšímu já, k vašemu osobnímu mistrovství. K tomu, abyste se mohli stát mistry svého vlastního života, dosáhnout excelence v tom, co děláte a žít život, jaký skutečně chcete žít. Život bez hranic. Jestliže vás zajímají další informace o webu životbezhranic.cz, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.